Fantastické. Vítáme vás v dalším díle naší klubovky, kdy se jdeme podívat do italské Bologni, kde vybereme kolekci na novou sezónu. Welcome in Bologna FC. We make a small tour, okay? Okay. It's the only club in Italy, Bologna, where the first team and all the youth teams are in the same center. Právě si procházíme tréninkové hřiště akademie. Celkově musím říct, že mají skvělou úroveň tréninkových hřišť a máme se ještě u nás i do budoucna čím inspirovat, tak aby jsme to měli taky takové. Tady to oblečení fakt dost, takže není úplně lehké vybrat, co vezmem, ale myslím si, že se máte v příštím roce na co těšit. Ale oni jsou dva typy totiž, víš, tady je ještě jeden typ. Věřím, že vybereme zodpovědně sportovní oblečení pro akademii. Líbí se mi tady přístup Italů. Konečně konec po 5 hodinách výběru tréninkových věcí a do fančupů, takže hurá na hotel a zítra na dresy. Dneska nás čeká druhý den tady na Makronu. Nejdříve si nějak zhodnotíme začátek naší spolupráce a potom se vrhneme na navrhování dresu na novou sezónu. Tak snad se to povede. Means from 13 bottles, plastic bottles, you get these chips, so-called chips, plastic chips. From these chips you get the dress and then you get the jersey, which we always sign with this E. Hello, my name is Alberto Yanes, I'm country manager for Czech Republic. Very happy to have just finished the workshop with Banik Ostrava to design the new collection for next season. I think it was, we are very, very happy of the result. Looking forward to see the final result on fabric of what we designed on the paper today. And so it's a big, big pleasure to work with a tradition club like Banik, because we know that the fans really appreciate what we can do in terms of individual products and bespoke design. So looking forward to see the design live. That's it, this is Macron Campus. Thank you everyone from Banik and all the supporters wearing Macron. Thank you, bye!